Zdravím posluchači a televize Nova. Zítra ráno pět někde si je postaví, ještě se je na poslech návodku rozdraví, sočí pásku zdrhnu si, abych viděl na nebe a pak vzpomenu si pásku na tebe. Zítra ráno pět přijde ke mně kněz, řeknu mu, že se slech, že mě se nechce do nebes, že žil jsem, jak jsem žil, a stejně tak i do nebes. Jo, tam, no koukej, tady povolení. Ty musíš utáhnout to čupé, to nejde, aby to spadlo. Jenom to je tvoje vol, to není naše. A tady dneska žádnou nemám. Asi nepůjde to. Chtěli popřát Petrovi Pihrovi. Pojď mezi nás taky. Všechno nejlepší k svátku. Petr Závada. Petr Závada taky. Tady se postavte. Ještě, no, vidíš to. Všechno nejlepší, hodně zdraví. Všechno nejlepší, hodně zdraví a hezkou vodu. Pojď kamaráde, seš náš. Počkej, to se neslíká. Kašle a Laťko to smíká. Za modrým obzorem tamy si naděje lákají odvážné kuchy. Zde právě na něho štěstí se usměje, cíl má už na dosah ruky. Čký námořník slunami zápasí, poliká mídlovou pěnu. Loďka se potápí v takovém počasí, těžko je dobývat ženu. Se modrým obzorem vami si naděje lákají odvážné kuky. Maličký námořník i študák z koleje mají cíl na dosah ruky. Žena Aljašku na mý tak já. Já mám dost na mý kapacký víno si dostupu dám. Žena Aljašku na mý tak já. Venko pra
černou postelí do zubu dám. A šerla a jašu uvalí na kam. Těch velkých pár, čo teď bylo nic. Já dva roky čekal a bohyl se víc. Teď duš je dá a co z toho má. Šerla a jašu. Ještě dva půvej nedá se dít. Já patří víno, teď nám uspí. Dělej! A tedy s nimi ho vypiju sám. Pak na to čívá se. Kečupe, pak to prodá. Pozujte. Pak to prodá někdo. To můžu pojít si tady. Víno, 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 víno. Už jsem všechny vybral. Zlatý medar, tvůj patron ti ukází na čelo. Ale dokud se zpívá, ještě se neumřelo. Čo, můžu? Jo, víte, já ti věřím. Nesklám. Díky, pán. Celý to kam. Ne, vůbec, to tě prosím tě, to mi udělej radost, to myslím, že nebudeš. Slibuješ. Beru, že jo. A já potřebuji, abyste se někdo díval, pak mi řekl, co dělám blbě. Když rychle máš na to 5 minut. Jak to mám hoď ten kytel do vody, pochváří se to. Ten. Jo, aj.
Hezky, ale jde tam, pozor. Postupuje. Ale se pere. Ještě nám 3,5. Je tam. No. To je detail obličeje. Čeho pak si si vždycky rozšlapu krabičku od mejla, když si tam spolužá. Mítý Martina taky má taky rozšlapanou. Já jsem se ho taky šla. Tam, že to všechno vysvětlo. To myslím, že ne. Ty bys taky mohl začít něco dělat, jo? Že pak říkám, že už jo. Tak je. Koleje jsou cejše vloučení. Holkám se ve očích třáde. Zlutej je šátek osamění, pustí na cestu má. Jak už rybá holka mává, ve očích má slzy pálivý. Život nedá, to se stává. Tak už mi má holka mála, ve očích má slzy pálivý. Život nedá, to se stává, já to vím. Tak už mi má holka mála, výročí zelenou dálo. Tak jen. Vlíká? Ne. To je už natáčit, ty blbou. Musíš držet hned. To nemusíš držet. Ne, jo. Potom si držku. Kukla strejdu. Fajdo. Ahoj. Ahoj, fajdo. Se zapíjou. Uvidíš to úplně. Uvidíš tam. Kuk, kukla strejdu. Ahoj, mám Irena. Mám tam vše. Až to se temněli, nebo jedná se? Pohled na Pavla se zhora. Jirko, kde ho máme? Strnát. Jirka Strnát. Vem si ještě prosím tě tuhle krabit. Nějaký papír, vážený. Ahoj, zajíce.
Udělej ještě, ještě jedno, ještě jedno, neudělám. Prosím. Já jsem řekl, že ti se přátelí. Já čau, Čeko, koče, kás, kele, čau. Pala žaníčka. Munfí. Já bych byl vejšiná recept pro každý golfový. Řekne budíček, řeknu mu, že se splet, že se nechce do plavek. Já spal jsem dost tvrdě a spát pak budu dál. Tak na to zapomeň a táhni ostan dál. Až zítra ráno v pět nás Pavel vytáhne, škoda bude těch dní, co jsme na táboře, pak vestu vezmem si, uvedu z proplaveň, pak z vody vylezem, anebo umrznem. Zítra ráno pět a Pavel řekne snídaně, vezmu si kartáček, dám ahoj i denně, pak půjdu ke křoví, tam zuby vydrhnu, pak pusu vypláchnu a vodu vyplivnu. Až zítra ráno pět služba naleje čaj, vezmu si kus chleba a půjdu snídat dál. A když to všechno sním a čajík vypiju, pak budu doufat zas, že dnešek přežiju. Já na na na, já na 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 na, a budu doufat zas, že přežiju. A tak se trochu chytuta, ne? Filmuj spod, Ježiši Maria, už zase.